Dobrý večer. Je středa večer a tohle je takový kratonký speciál ohledně tohohle z toho živého, hojivého obrázku. Ke kresbě obrázků, které mají nějaké hojení v sobě a jsou funkční, jsem se dostala před několika lety, když jsem absolvovala regresní terapie, najednou se to ve mně prostě otevřelo. A já jsem při kreslení těchhle z těch takových jako zvláštních nebo mých vlastních mandalek začala zažívat pocity. Začala jsem si uvědomovat, co vlastně jsou moje pocity a co jsou pocity, které ke mně nepatří a čím je mám nahradit. A ty kresby mi právě zvědomovaly, kam se mám posunout, do jakých pocitů, co mám žít. A jaké pocity, jaké návyky, zvyky, představy, vzorce a tak dále mám opustit. Takže je to pro mě zase takový pomocník světla k tomu navrátit se do svého srdce. Vrátit se zpátky k tomu původnímu, k tomu nejčistšímu a plně funkčnímu, tomu, co jediné opravdu funguje a co tady potřebujeme, a to je energie našeho srdce. Ta boží láska, která je do nás vložena a která se z nás chce svobodně projevovat. Když jsem se zahleděla na tento obrázek, který má název Jsem nyní mým Maximem stvořitele, tak jsem tam uviděla vlastně krajinu. Krajinu, takovou možná podzimní krajinu, ve které jsou balonky unášeny a volně vzduchem, proudění větru. A také jsem viděla balonky, které volně jako plynou proudem nějakého potůčku nebo řeky. A také jsem tam viděla balonek, který je unášen do vesmíru. A když jsem se na ten obrázek zahleděla, začala jsem se cítit jako doma. Tam, kde se cítím doma. A začínají se mi víc svědomovat místa, kde se cítím doma. Tak přednedávnem jsem díky kamarádce Pétě, kterou jsem potkala na jedné besedě Jirky Ledvinky, a vlastně jsme se potkali asi dvakrát. A vyměnili jsme si kontakty a já jsem potom se odmlčela a až teprve přednedávnem jsem se vlastně otevřela své energii boží. V mém srdci otevřela jsem se lidem, kteří se také touží spojovat na úrovni srdcí, v důvěře, v souznění, v hojení, v podpoře. A tak jsme se s Péťou nečekaně propojili na dálku. Udělali jsme takový hojivý kruh na dálku a začaly se dít nádherné věci. Takže jsem potom pozvala do toho kruhu ještě Šárku, která mě sleduje tady na YouTube, a ještě vlastně Marušku, kterou jsem potkala v Žernovníku u Jirky Ledvinky. A je to úplně kouzelné, protože si najednou uvědomuji moji existenci, že mám někoho, kdo se mnou souzní, pro koho jsem důležitá, komu na mě záleží. A vlastně i tato skupina žen v tomhle tom kouzelném kruhu na dálku cítíme energie. Vlastně se dějí neustálá hojení a obnovování božího pořádku v nás. Dějí se opravdu zajímavé synchronicity a je to kouzelné. A takže v tomhle tom kruhu souznění srdcí, který jsem nazvala Přinášíme na zem nebe, tak se cítím doma s těmito lidskými bytostmi kouzelnými. Potom jsem od Péti dostala obrazy, které jsem si dala tady naproti postelek do koutku. A proto teďka okupuji postel, protože tady se cítím doma, že je to můj kousek světa, který patří přímo mně. Mám tady před sebou v koutku obrazy, u nich svíčku a
Je to prostě úžasný. A tak jsem si dneska udělala radost a nakreslila jsem tenhle obrázek a dala jsem si ho na stěnu za mnou, abych mohla natáčet videa, videodeníky i tady z toho místa, kde se teďka cítím úžasně. A další místo, kde se cítím doma, je to zajímavé, je Česká filharmonie, kam jezdím jako domů a mám nádherné zážitky. Pizzeria, takový fast food, pizza 360, kde mě prostě mám vždycky mi nesmírně chutná a mám nádherné jako synchronicity tam. A je o mě tam nádherně pečováno. A potom je o mě nádherně pečováno v kamenném přívozu, když jsem si na jaře pronajala zahradu, po které jsem ze srdce toužila už několik let a konzultovala jsem to s Jirkou Ledvinkou xkrát. A když jsem se tam konečně dostala a souhlasila jsem s tím, že si ji pronajmu, tak všechno se dělo úplně nádherně. Miluju tu přírodu, miluju tu zahradu, to je jediný koutek v tom kamenném přívozu, který mně přijde úplně jako nejkrásnější, s nejkrásnějším výhledem a já tam jenom přijedu, sednu si pod dub a koukám do kopečků naproti a za 5 minut jsem úplně v klidu. Miluju tam tu řeku, miluju tam ty lidi, jsou nesmírně laskaví. A ráda tam chodím z pejsky a když jsem se zadívala na tenhle ten obrázek, a jsem mým maximem stvořitele. Jsem teď mým maximem stvořitele. Tak jsem se zacítila po chvilce úplně stejně jako na mé milované zahradě nebo milované zahradě, kterou jsem si pronajela v kamenném přívozu. Takže tenhle ten obrázek je obrázek opravdu funkční. Vrací nás domů do srdce, do těch nejkrásnějších čistých energiích a je to takový pomocník k tomu, jak se chceme cítit v životě, že chceme navštěvovat místa, kde je nám dobře, kde se cítíme jako doma, chceme chodit neustále domů, chceme být doma v našem srdci, v té energii od stvořitele, té energii stvořitelovi, kterou do nás vložil. Chceme neustále vnímat to naše hřejivé srdce, které nás neomylně vede. Být v sobě domovem, být si domovem. Chodit tam, kde jsme doma, kde je o nás s láskou pečováno, kde máme důvěru k tomu, kde jsme, s kým jsme, můžeme se úplně uvolnit a procítit si sebe a v tom klidu tvořit ten život tak, jak si přejeme ze srdce. Tak k tomu jsou i hojivé obrázky ode mě. K uvědomění si klidné radosti našeho bytí. Že to je nám vlastní, že nejsme osobnosti vymyšlené z naší hlavy, ale že náš domov je ještě níž, je v hrudi, v tom teplíčku. A afirmace, tenhle ten obrázek bude ještě vlastně mít tuží a hezkým písmem k sobě afirmaci, která patří k tomuto obrázku. A já jsem si ji někam napsala. Jsem tady a teď mým maximem od stvořitele. Jsem nejčistší stvořitelovou částicí v mém srdci, naplno svobodně a neomezeně plynoucí, tam, kde je pro mě ze srdce z lásky připravené jen to nejlepší, co ke mně patří. Z nejhlubší hloubky mého srdce ta jediná cesta pro mě nyní otvírá se. V lásce VK Lidu. A můj podpis je takový, on mi dělá radost. Já jsem Veronika Knapová, takže zkrátka VK a v závorce Lidu, což dohromady dělá slovo v klidu. A to je to, co jsme. My jsme ve své původní energii, ve své intuici, v té energii, která nás neomylně vede, tam, kde je to pro mě, pro nás, pro mě, nejenom pro mě, ale pro všechny, připravené, to nejlepší, na míru. Tak to je vlastně ten
ten klid, ze kterého povstává všechno správné pro nás. Tak obrázky, které kreslím, jednou za čas, když dostanu inspiraci, jsou k dispozici originály. Jsou s poštovným balným i rámečkem k dispozici za 1100 korun. Takže pro ty, kdo jsou z ní, jsou tady k dispozici a třeba tento. Jsem teď a tady mým maximem od Stvořitele. Mějte se a hlavně buďte v klidu.